Ahoj, tady Levi z Zitfan. A Rugi. Připravili jsme si pro vás takovou sérii Adventure Map. Která vlastně je jich to asi tak 10 map, který mají otestovat vaše největší skilly v Minecraftu, co vlastně zvládnete a co neumíte. Vlastně jsou to opravdu velmi obtížné mapy a je tak nikdo je nezvládne. Ale my jo, my jsme borci. Přesně, protože my jsme hrozný borci. No ale tohle je taková ta tutoriální mapa, tady čtu, že v téhle mapě potrénujete, jako, že vás naučí vaše pokročilé znalosti survivalu v Minecraftu a předpokládá se, že už nějaký máte, jestli nejděte na Minecraft Wiki, ale tak předpokládám, že už všichni nějaký znalosti mají, takže to nebude třeba. Tak jo, tak jdem dál. Přesně. Asi ne. Jdeme věc. Okej. Okay. Po tobě. Já se bojím, jdi první. Ši, tady ještě dlouho jsem tady nic nestane. Tak co, kam jdem najít? Ale tady jsou spavnery. Ok, tak ke spavnerům. Prosím, prosím, tady jsou cedulky, ty bys možná... Jo, tak to by možná nebylo špatný si přečíst, ne. Tohle jsou mob spavnery. Jsou vypnutý, protože je kolem nich to světlo. A monstra se spavnujou raději, objevujou jenom v temnotě, přítmí. Použij světlo, aby si zastavil. Taky můžeš zničit spavner, takže ho budeš těžit. Jak vidíte, takže já kdybych tady do něj mlátil půl hodiny jako blázen, což mě absolutně nebude bavit, tak by se rozbil. Nevím, jak je to teďka, ale dřív to bylo tak, že vždycky pod spavnerem byla čestka. Víš, jak je to teďka? Nebývali pod spavnerem, vždycky byli okolo spavneru. Byli pod spavnerem, já jsem vždycky nešel pod spavnerem. Tak? Měl vždycky se v dungeonech, jsme to měli kolem, ale okej. Okay. Whatever. Přesně, to je jedno, ale prostě dungeon a spawner. Přesně. A čestka. To je hlavní. No, tohle jsou prostě nebezpečné věci, které můžeme najít na těch jeho dalších mapách. Jo, takže. Síť, ale pavučina, můžeme použít. Láva, nehezká věc, tam skákat nebudu, abych vám to předvedl. No, tady ty pavučiny předtím dělali suffocation damage. Takže vlastně, když jste na měli v ní hlavu, tak jste začali dusit, ale to bylo odstranění. Jo. Lidé v ním peči, takže tohle to vlastně už moc nám nepomůže. To není tak špatný. A taky, jak určitě víte, tak je taky odstranění, tak je i předělaný, že dynamit nevybouchne na ránu, jak to bylo dřív, ale teďka já němu spadl, musíte dát redstone a ty jsi spadnul. Já jsem testoval tam tu ceduli, kde napsáno split damage. Ok, tak jo, to se šlechtí. Takže to můžete tam už rozbít a nic se nestane a aby to bouchlo, musíte to buď zapálit, nebo tomu přivíst redstone, nebo to použít jako houbu do koupele, nebo tak ještě něco. No a kaktusy prostě... S tou houbou to asi nefunguje, no a kaktusy názorně převedu, auto bolí. To víme, to jsme viděli v prvním videu. Jo, to je pravda. Vy jste tam prokázal, náhodou, naraží do všeho, že? OK, tak kam dál. Hele, tady si asi na Assassina hrát radši nebudu, jako jo. Victory monument. Vítězný monument a... Hostile terrain navigation, to bychom mohli zkusit. Takže se tam budeme. A počkej, já si podívám nejdřív. Takže Victory. Jo, do Victory. OK, tak čtíme. Podívám. No, takže prostě vyhrajete mapu. Ale nechybí tu něco? Ne, nechybí tam nic. Vyhrajete super hostile mapu, když naplníte celý tenhle ten monument těma blokama, který tam jsou napsaný. Yes. Takže třeba, jak tady máte lime wool, tak tam musíte dát lime wool, nějakou vlnu. No a ty pár většinou až nacházíte v čestkách, nesmíte používat... Aha, okay. Nesmíte používat ovce, to je zakázaný, a barvy ty taky nesmíte, musíte vždycky najít česká. Potom ovšem můžete, to je vždycky v mapě napsaný, ale většinou můžete i potom ty bloky, tady jsou třeba iron block, gold block, diamond block, tak ty můžete vytvářet věci, co najdete, ale vůle. Tady třeba máš white wool, levy, tak si pojď umístit. Mě by třeba zajímalo, co je ta magneta wool? Manžeta? To jo. Je... fialová. Manžeta fialová, okej. Okay. Tam je fialová. Nějaká taková podobná fialový, to je manžeta.
Tady máš pink, tady fil. To divný. Ne, manže tady fil. Počkej, já ty to nevím. Já teď nevím ty barvy, to jsou strašný. Oh. Já ti to řeknu. No prostě jak všechno získáte a naplaysujete to tam. Tak jupí. Mapa splněná. Mám pravdu? Jo. Výborně. Tak jdem dál. Manže tady takováhle. Jo, takováhle to svítí. Svítí je fialová. Takže tohle to je manžeta vůl. Tak už jsme všichni poučeni a můžeme jít na tu vyhlídku, nebo co to tam je, navigation. Hostile terrain navigation, navigace v nepřátelském terénu. Jdem se navigovat. Není vyhlídka. Je to rozhledná, ti říkám. Jak myslíš? Jo, tak to všichni určitě známe. Akorát, že teda... No, tak máš použít věci v česce, aby se dostal na nižší, na tu plochu pod náma, tadyhle, tamhle před náma. Jo. No, když pokud potřebuješ inspiraci, tak si máš kouknout na to, co je nalevo. Já vidíte, že tam máme jenom sand, gravel a pochodně. Čili asi víme, jak to budeme dělat. No a máš vědět... Žebříky. No, takže asi víme, jak to budeme dělat, že jo, tak taky. Pochodeň na ten padající blok a tak. Tamhle to můžete vidět. Ne, pozor. Novinka, ze písku můžeš vytvořit sandstone. Nebo můžete vytvořit sandstone a to se vám hodně ulehčí. Což je jediná moc, kterou uděláš, protože je to nejpraktičtější. Ale můžeš to dělat i tak s těma torčema, ale... No jo, můžeš, to ale to by to trvalo, dlouho. No. No právě. Tím sandstone je to nejlepší, že vyrobíš. Čekaj, já si postavím hlavu. A on to opravdu má rád. Používání tohohle. Kam chceš líst, prosím? Aha. Tak. Víš tam, že jdeš platým směrem? Jo, ale já jenom ukazuju, bachatně neschodíš. Jo, a tady dáš další, tady ne zrovna, sem. A děláš takový mini schůdky. No ale lezeš dolů, že jo. No, tady potřebujeme rovně, tady potřebujeme kus rovně a potom až. No, nebo si prostě budeš udělat. Ale i pomocí té nejchytí technologie to jde udělat, ale stoupalo by to nahoru po schodech. Mhm. Ok, víš, jak jdem dál? Ne, musíš to udělat. Ok, tak to je bezvadný. Hele, co tam skotně, to by nás zabilo. Ne, vyrob sandstone, pane bože, ty nevíš, jak se vyrábí sandstone. Fajn. Víš, jak se vyrábí sandstone, ne? No nepotřebuji na to náhodou. Ne, jde to udělat normálně potom. Aha, už to mám. No, vidíš, je nelehkej, ono je to. Pracuji na tom. Máme 15 sandstone. No, to ti stačí, bohaj, běž do mě. Ok, takže potřebuju gravel. Kde je ten gravel? Tady. Z tý bedny všechno, já myslím, nebo já si vezmu 64 písku. Ne. Jo, 64 písku. Ale já jsem v god modu, já nemůžu, mě to na nic. Ale dotaz kategorický, proč neslezeme a nedojdeme potom glowstone? Protože máme jít tudy, tady to je jako, to je vracací cesta, chápeč? Ok, fajn. To je trénink, tady to nemá být žádný challenge. Fajn, whatever you want. Jdeš zase špatně. Máme jít tudy. Tudy? Tudy přímo máme. Tudy? Já spadnu, dobrý. Tudy. Ok, tak jdeme tudy, vedle. Fajn, když máme jít tudy, tak jdem tudy. Jezus. Jdu dobře, nesek jsem se v oblo... Ty seš fakt šmejt. Hej, co, já to přežil. Já to přežil. Tak už do mě nemlaď, prosím, děkuji ti. Jdeme, good job, here have a cookie. Yeah! Dostal jsem sušenku. Dostal jsem sušenku. Ňam. Tak to pak potěší, ztratil jsem asi 6 srdíček s pacem, ale dostanu sušenku. Ale prostě víš, že bysme to udělali. Jo, určitě. No, teď jsem umřel, no. Můžeš to ještě naučit chodit rovně. Co víc si přát, ty. Co děláš? Čau, děkuji ti. Jsme dál, ne, zpátky. To přešli. Já si jdu, ok, počkej, tak tady máme. Ok, jdeme sem. Tady jsou ty pohotovostní příbytky. Nice.
A vidíte, pohotovostní příbytek. Já. Dejte 3 sandstony s jako, jak se to jmenuje sand? Písek. Z písku. Písek. No prostě, nebudu vám to tady, to prostě tady to vidíte. Jo, tady jsou normálně 2 písky, na tom držej 3 sandstony, na tom je postel, na tom je torč. Teoreticky by vám stačili jenom jeden sandstone. Jak? Ukážu. No jako jasně no, že bys tady měl postel, ale tu torč by sis musel dát z kraje. Ne, hele, koukej. No. Ještě postel vezmu, aby to vypadalo líp. No, kde je postel tady? Ještě sandstone potřebuju, tak. Hele, sem dohodíš jednu torč. Jakože lítáš? Proč jsem v god modu? Cože, koukej dolů. Tohle je jenom pro tohle to. Jasně, koukej, a máš jeden sandstone a všechno písek. Pravda. Zase potřebuješ víc pochodní. No, nebo záleží na tom, co je vám drahý, jestli vám drahý sandstone, nebo jestli vám drahý, nebo jestli jsou vám drahý pochodně. Přesně. Tak jdem dál. Počkej, tady ještě nějaký příbytek. No, prostě příbytek takovejhle. Prostě no, nudná, to je takový, no. To je jak skanzen, jo. Ok, jdem dál. Jdem. Pokročilý těžící techniky. Jo, tak si jdem zkusit. Vidíte, máme tady tyčky. A máme z nich, máme ukraftit kamenou. No a styček to asi nevyrobíme. Kamenej krum kapáč, ale styček to asi neuděláme, okay, takže... Ok, vím jak. Nice. Víš jak? Ne. No nebo na ne, to šlap. Ne, ty jsi seš pak na to hodit nějakou... Já tak. Ti tam neschodil. Já vím, ale aktivoval jsi to, když jsem tam byl. Ne, tam, ty tam byl pressure plate, vole. Já jsem to aktivoval sám. Já jsem pressure plate... Jo, ty jsi to dostal. Já jsem ten pressure plate neviděl. Tam byl pressure plate, na který jsi stoupnul. Nicméně tady si uděláme. No prostě na ten pressure plate máme házet věci, aby to prostě ještě tak těžilo. Tam byl, no, tam tak. Byl ten, dřevěnej. Jo, tam byl dřevěnej. To bych si měl ale všimnout, co? To bys docela měl, no. Tak nic, no. No a jak vidíte, je to určitě s tím rychlejší než rukou, že jo. No tak, pokud máte ty pokročilý znalosti Minecraftu, vlastně i s těma základníma, tak je to jasný. Ha. Nikdo mě neviděl. Teď máme jít tenhle. Jdu, jenom si něco ukraftím. Co si kraftíš? Nekraftíš si meč, že ne? Cože? Nekraftíš si meč, že ne? Určitě ne. A brnění, že jo? Určitě si kraftíš i kamenný brnění, jak ty znám. Ok, něco se stalo. Jak se vyrábí glowstone z toho glowstone dustu? 4 uděláš. Jenom? Jo, oni to změnili. Paráda. Ale bylo to dřív takhle, ne? Jakože bylo to předtím, to bylo plný. Já už glowstone nekraftil, ani nepamatuju. Ok, může mít. Tady jsou schody. Au. Schody. Jdeme. I see. Já to nevidím. Tak. No pain. No gain. Ok. Jdeme na to. Jo, jasně, no. Jaký máš zaseknout si nestůry, no. Nebudu, tam taky ně. Nebudu chamtivý, zrovna jsem to chtěl říct. Jsem to už viděl jenom, jak slyším o tebe to klik. Tak jako jí. Ten všechno vyklikal. Víš, já jsem přijící člověk. Ale tady by měly být ty mobové, ne? No, měly by. No jo, jenom že náš server má vyplý monstra. Jo? Jo. No prostě no, by to okay, byly mobové no. A my bychom na nich takhle stříleli. Nebo jsme na nich takhle šatili mečem. Pak bychom museli žrát takhle pork chop. No, teďka ne zrovna. Kdo to byl? Ty, parchante.
Jdi ode mě pryč. Ne! Já tě fakt ty jsi dělal strašně věcí u sebe. Já tě fakt nemám rád. Já jsem, to víš, já už jsem prošel takovýmhle extrémním tréninkem. Dej mi moje věci. Tady to máš, dám ti jenom věci, které má nebudeš nebezpečný. Okej. Ne, já jsem spadnul. Co děláš, kam letíš? To se nesmí. Ok, pojď, jdem to dodělat. Kudy teďka? Vylez nahoru. Ok. Takže takhle se zápasí s příšerkama. Tě nemám rád. Hehehe. Já se mlouvám, ale to byla pomsta. Pohoda. Ok, takže tady jsme byli, já si tě... Teleportně se ke mně. Já už jsem tady, já jsem doběhl. A jo, vidíš to, jsi rychlík. Tak jdem dál. A stejně, že já jsem super rychlý. Jo, farmaření, nejlepší věc. Jdem farmařit. Hej, to určitě jaký víte, že když máte bone meal a máte třeba zase nějaký sazeničky, je úplně... Já myslím, že je jedno jaký, ne? Může to být houba, může to být obilí, všechno. A tady si takhle plentete a použijete na ten bone meal, tak vám to takhle hezky vyroste. Jo, roste všechno. Stejně tak. Okay, na to no a vodu. tady nám raději, že uhlí, který vytěžíte, prostě jednoho dne vám dojde. Prostě není ho nekoneční zásoby, že? No jasně. Takže můžete získat další uhlí vlastně tak, že vytěžíte strom. To je strašně komický, vytěž strom. Jo, který stojí furt ve vzduchu. Já mám tak rád tu realičnost. Jak se řekne? Realnost, ano. Realnost. Jo, a takhle si prostě tím, že budete pálit, jako napálení tam dáte to zprocesované dřevo, nahoru dáte nesprocesované dřevo a získáte takhle takovýhle dřevěný uhlí. A toho máte v podstatě nekonečno. Já takhle si můžete potom z kostlivců, když si vyrobíte bone meal. Škoda, že mám houbičku. Abych to ukázal na houbičce, nemáš houbičku? Houbičky budou potom, počkej, já nejsem god mode už potom, houbičky jsou potom, jdem. OK. OK, alternativní lighting. Kdo tenhle zvuk se vystřihne. OK, jdeme dál. Tak co tu máme dál? Jack o' lanterns and glowstone are both useful light sources. Jo, jakože ta svítící dýně i glowstone jsou jako užitečný zdroje světla. Pod vodou. Pod vodou, přesně tak. Ty druhý seduli jsme. Protože jako jediný svítí i pod vodou. Au, ty já tě fakt nemám rád. Promiň, já mlátím do země. No, tak to je dobrý. A máme černý truhly. Nice. Moje oblíbené. Ne. Jo, a tady máte Bloodstone, neboli Hellstone, neboli jakkoliv jinak se to jmenuje. Netherrack, nebo co to je. A to vy, jak vidíte, furt to hoří, dokud to netípněte, a pak zase zapálíte, a takhle si můžete hrát nekonečně. Jo, nebo, ej pozor, nebo někomu přiběhnete, zapálíte ho, jo, je to opravdu... A to někdo nehoří, a pak zapálí vás, no. Jsi nehodlavej. Ne. Já jsem stál tak. Ty vole, děčky, já si... Kam padáš? Já vyjedu nahoru. Jestli bude držet tačit kyslík. Já z nějakého důvodu se mi nenačítá kyslík, víš? Nejseš v game modu, ne? Nejsem. Ne, nahoru. Teď bys byl hodně velký parchant, kdybys udělal jednu věc. Ale ty jsi hodnej, takže to dělat nebudeš. Já nemám žádný blok. Jo, tak dobrý.
Jo, protože jinak by mi sem mohl dát třeba tenhle vemu tenhle blok. A kdyby mi sem dal takhle blok, tak by voda přestala týct. A ono to není vidět, ale potom už voda jakoby neteče. Muselo by to jak source bloku. Ne, neteče, potom já, už ne. Já, to mám já bych to dal na ten source blok nahoře. Nahoru bych to dal. Já nemusíš to ani oddělávat, já už to mám odzkoušený s tím tím. No ale koukni, tady ta voda teče. No teď já chvilku počkej. Tak. A jak vidíte, voda neteče a rugí padá. Takže jsme se já mám zomba a mě nemáš. Takže jsme se naučili v této části, jdeme dál. Jak vidíte, tady zase může zapalovat, aleluja. Musí podpálit všechno, úplně. Ale tady nevidíme ty cedule kvůli tobě. Jo. Můžete použít tohleto křesátko z flintu a železa, abyste zapálili ten netherrack, nebo jak se to čte, aby to furt prostě hořelo. Jo, vidíte, hoří to pořád a zařizuje vám to světlo a obranu, pokud nejste blbý, potom vám to zařizuje světlo a smrt. Jo, a potom, že můžete natrikovat zvířata, aby chodili do ohně, a, nebo teda monstra, aby chodili do ohně a bude sranda. Ok, tak jdem dál, ne? Jdem dál? No, ještě tady nemám hotový, tady ještě strašně věcí. Použijte bazének, jestli máte potíže, jestli jste zapálený, je jedno, jestli od lávy nebo od ohně, třeba tady se zapálím. No, a tady, pojď sem, pojď hořím, sem. Hořím, skočím do vody, nahořím, paráda. Víš, tady to je jenom takovej by the way pool, protože tady si přišli, co máme dělat tady. Oh nice, to tam tak... Chápeš, protože to dám. Tohle bych taky rád. Tak. Kolik tam bylo těch kyblíků? Asi pět. Takže. Ty jsi strašný hajzl. Láva je jedna z nejvíc, jak ty parchante. Z... Já si ty kyblíky radši. Láva je jedna z nejmocnějších věcí, které můžete použít. Udělá, hej, pozor na to. Prostě je to nebezpečná věc, zabíjí to všechno, je to jedno. Tak to tam nalej, nalej to. Takhle si vyrábíte obsidian. Ne, sakra. Tak, vidíte, že... Ne, jsem to nelej, nalej to tam, kam to máš nalej. Ok, já se omluvám. Tady se. Jo. Vidíte, tak tady. Naliju lávu. Teďka se můj kolega spálí, nebo já se spálím s ním. Nádherná láva, vidíte, jak teče, má to tvar. No to je jedno. Teče to prostě. No a teď si nedostaneš nahoru. A dostanu, jsem nelizavý chlapec. Zapálím se o lávu, pálí. Moc pálí, hrozně mě to pálí. Vidíte, že mi to se mnou celkem dozhází, tak. Hoříš. A jsem ve vodičce a všechno je OK. OK, tak jdem dál, pojď. Tady ještě, tady. Já si dám šlofíka. Ne, nemůžete dát šlofíka, protože spát můžete jenom kdy. Jenom kdy. Docela komický tady, jenom ve dne. Jakože sluneční svět je další celkem užitečný zdroj světla. No a teď máme vypnout peaceful, no a tak to jsme to trošku nemůžeme vypnout. Nice. No. No, takže tady rozbijeme. Rozbijeme písek. A tam by měly být nějaký malinký monstra. No, to by zase umřeli, no. Jak víte, nejsou, že jo, protože prostě my máme vyplý. Ty jsi fakt parchant. Já nic, já muzikant. Já se zapálil sebe, sakra. No. Tak tohle svojí smrtí se s vámi asi pro dnešek loučíme. Ne, tohle je první část našeho tohle tutoriálu, okay. Ještě bude druhá, tam ho doděláme a potom se vrhneme na mapy od tohoto tvůrce a
doufáme, že nám tyhle ty rady budou užitečný. Tak se zatím mějte, loučí se Levi's Is It Fun. A Rugi. Čau.